Přátelé, 4 plus 1 rodinný dům v Hovorčovicích. I hned, co mě zaujalo, je severní příjezd. To, že dům je v přední části, to znamená té severní pozemku, a v jižní části je zahrada a bazén. Velice kvalitní dům od Central Groupu. Obývací pokoj s naprosto kouzelným výhledem do jižní strany pozemku, na pergolu a na bazén. Pojďme se udělat kávu do kuchyně. Skvělá prosvětlená kuchyň a za mě s její největší výhodou, a to je orientace na severní část pozemku, kde je i příjezd. Všechny 3 ložnice jsem si zamiloval. Ani jedna z nich nemá žádný kompromis, všechny jsou velké a příjemné. A do toho je k ním ještě koupelna. Je výjimečný tím, že je maximálně praktický, skvěle zasazený a s dobrým příslušenstvím. Byl výborný. Těším se na vás.